Takže dobrý den, vás zdravím u dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Já jsem Kraftu04 a natáčím to na kanále SFGameři. Jak už jste si na začátku videa mohli všimnout, tak tam bylo intro. Ano, tohle intro někdy budu používat, neříkám, že vždycky, pokud se vám samozřejmě bude líbit. A já jsem nic líp nedovedl udělat. To intro jsem vyrobil na Movie Makeru. No, prostě tak. A je teda špatný, protože já se tam musím takhle překlikávat, ale no tak, nebudu to zdržovat. Na věc. Tak počkejte. Napadá, no, musíme to všechno rychle projet, protože už natáčíme minutu a 20 sekund. Zkusíme skeletona, dělej, rychle se načti. Nemáme na to moc času, dneska je hubový víkend, což je dobrý docela, ale tak oni moc nepadají. A aspoň budeme mít víc hub, to se vždycky hodí. Tak pojedu po goldech, což je nejvíc toto. Tak jo, jdeme dál. Přesuneme se na S17, kde mám Kubude, aplikáme cech, poštá hospoda, OK, bezvadně. Tady v cechu něco. Jo, tady se ptal ten. Tenhle ten. Nejde opět. Tak to byl. No někdo se tady prostě ptal, jak Valentín a Lakin, to podle mě Lakin to byl asi. A no tak se koukněte, co tady napsal Davák. To byl Davopětis. To byly houbičkářky. Tak já to ale nemůžeme zdržovat, protože za tolik času nemá. Tak pošta. Shakes F. To je jméno. To je zajímavé jméno. Offscreen jsem podle mě nic nesundal. Jo, to už jsem vlastně neschopil. Jo, vidíte, už budu 98. A houby si šetřím na jeden speciální let's play, kde budu prostě jen tak dělat, jen tak klikat. 100 jsem dal, nice. Tohle. Kde budu prostě klikat podzemka, takže šetřím na to. Jinak zítra, nebo vlastně už dneska, protože dneska je neděle, nebo dneska je jako sobota, ale zítra bude neděle a tohle video vyjde až v neděli, možná až v pondělí. A v neděli už budu hrát přesně rok Shakea. Ne natáčet, ale hrát ho přesně rok. Tak, S16, pilot 004, aplikáme cech a hospoda. Tady se mnou Trau. Jo, ale v pondělí půjdu do školy. Houbo Eventis. Točím. Vy tam vidíte ruku. Točím pozdrav. No to je blbý, jste tam viděli ruku. A tak nedá se nic dělat. Tak, a ještě hospodu se odkliknu. Přispěju nějaký goldy, všechny, co mám. Lomeno. Takhle se to nepíše. 112. Omlouvám se za to, jestli mi tam vidíte ruku, ale jako teď vidíte, že píšu pomalu, jo, protože
Počkat, aha. Jo, no tak jo, no jo, tak čus. No, tak pozdravím. Tak a zkusíme stínu kodýla. A mám ještě houbičku. Šup. No a teda u té ruky jsem skončil, že je tam... Jo, tady mám vlastně Elíka, jsem se na něj ani našetřil. No, že teda ta ruka, já píšu rychle docela, ne rychle jako. Tak to je dost lepší, tak to hnedka vemu. Ale nepíšu tak pomalu, jak píšu tady, protože já nechci, aby mi tam byla vidět ruka. Tak ještě máme minutku, že to musím rychle stihnout. Tak. Chci udělat teda nějaký speciál, jak to všechno začalo. A natočit to. Tak, na YouTube. Tak, S11, kde je Bibi, a blikáme hospoda. Šup. Nemáme čas. Máme čas ještě, ale ne tolik jako nějak bomba moc. Ale trošku toho času tam ještě vidím. Jo, Trau už má čarodejnici. Na 17 jsem se zase... první střípek, nebo druhý. Na 17 jsem se nepodíval, jo, druhý. Čarodějce, přitom jsem se díval, ta sbírá amulety. No, já se s vámi pro dnešní díl rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo společně i s intrem. Jestli chcete tohle intro, tak napište. A já se s vámi loučím a nazdar.